máme výrobky jenom naší produkce a k tomu selektivně vybíráme knížky, které jsou o Praze a jsme šťastní, že se po Praze, že se v Praze vydávají knihy takového charakteru. A máme i kolekci pro nejmenší, který dělá antimultivitamin. Všechny věci děláme v lokální produkci, snažíme se, aby byly třeba ty věci velmi kvalitní, aby byly ručně dělaný a můžeme si za nima stát. Spolupracujeme jenom s českýma firmama.